Barvy uniform dřív sloužily k rozeznání spolubojovníků od nepřátel. Dnes známe několik základních vzorů, které naopak slouží k co největšímu splynutí s okolím. Pojďme si představit digitální vzor, v severoatlantickém prostředí dost populární. Digitální kamufláž je vyvinuta za použití fraktálového uspořádání, což způsobuje, že se jeví jako makro i mikrovzor. Splyne tedy v prostředí jak na větší, tak menší vzdálenost. Prvním tvůrcem digitální kamufláže byla Kanada. Od roku 1996 využívá vzor CatPat, neboli Canadian Disruptive Pattern. V zápětí přišla s podobnou technologií americká námořní pěchota a vyvinula vzor MERPAT. Na základě těchto vzorů americká armáda vytvořila a adaptovala vzor UCP. Tento vzor ale byl dost kontroverzní. Vojáci v Iráku a Afghánistánu jej považovali za nedostatečně efektivní a od roku 2015 začala být nahrazována. Jinak řečeno, pixelový vzor používají i naši bratři a Slováci, kteří se s naším vzorem 95 rozloučili v roce 2007.